Zdravím z Anneville v Normandii. Nacházím se v Tapovanu, to je takovej ajurvédský ashram tady v Normandii, kde se právě učím ajurvédu. No, každopádně teďkon si chci někam zalíst a řeknu vám něco o tom, jak probíhaly přijímačky do Hradce. Moc vás tu všechny zdravím v Normandii. Dneska si povíme něco o přijímačkách do Hradce na lékařskou fakultu. Přijímačky do Hradce jsou jednokolové, píšete jeden dlouhý test z 80 otázek. Máte na něj 2,5 hodiny. Test se skládá z 20 otázek z biologie, z chemie, z fyziky a ze somatologie. K testu můžete používat kalkulačku a rozdíl od ostatních fakult je ten, že za špatnou odpověď se strhává 1/4 bodu. Moje tipy k testu jsou, co se týče fyziky, určitě si projekte modelovky třeba na první, na druhou lékařskou nebo do Brna. V Brně mi přišly ty příklady dost podobný jako v Hradci. A je potřeba to počítat kalkulačkou, protože čísla tam jsou hrozný a výsledky občas bývají těsně vedle sebe, takže se nesmíte splíst. Je lepší nezaokrouhlovat a všechno nechat v mezipaměti kalkulačky. Jestli to nevíte, tak se určitě naučte používat kalkulačku, protože tam to budete potřebovat. I když je spousta času, tak se hodí ho nepromarnit zbytečným hledáním, jak funguje kalkulačka. Co se týče ještě k fyzice, tak tam máte zadaný všechny konstanty, co potřebujete znát. Já jsem se blbec učil noc předtím všechny konstanty nazpaměť a když mi potom při tom testu řekli, že všechny konstanty tam jsou vypsané, tak jsem z toho málem omdlel, protože to bylo šílený. Vážně, všechny konstanty tam máte, máte tam všechny prakticky i zákony, dalo by se říct takový jednoduchý, ale rozhodně se na to nespolíhejte, je dobrý všechno vědět, znát. Budete to potřebovat minimálně, jestli se hlásíte ještě někam jinam, tak se vám to bude hodit. Co se týče chemie, ta tam byla docela těžká. Tam byly příklady, zase opět musíte se trefit přesně, nemůžete něco zaokrouhlovat nebo jenom typovat, musíte se trefit, případně radši neodpovědět. Já jsem bohužel odpověděl na polovinu otázek a polovina z té poloviny, co jsem odpověděl, byla špatně. Takže toho trošku lituju. K biologii bych řekl, že tam bylo dost člověka, dost genetiky. To jsou mý otázky, ty mi docela sedí, takže jsem nebyl tak zklamaný jako na ostatních fakultách, kde bylo dost otázek z různých zvířat nebo rostlin. A co se týče somatologie, to je prakticky biologie člověka, co je potřeba znát, jsou latinský názvy lidského těla a trochu fyziologie. V Hradci jsem měl takový dost smíšený pocity, jelikož to byly první přijímačky na medicínu, dalo by se říct, na všeobecné lékařství. Předtím jsem psal na fyzioterapii. A každopádně ty přijímačky, když jsem odcházel, pocit byl božský. Když jsem zjistil výsledek, tak až tak to božský nebylo. A protože tam se odebírají ty body samozřejmě, tak odcházíte s takovým dobrým pocitem, odpověděl jsem na víc jak polovinu, tak třeba bude většina z toho správně a dostanu se tam. Jenomže potom prdlej, víc jak půlka je špatně, takže nejenom, že nedostanete tolik bodů, ale že se vám ještě odečte několik bodů, jenom za to, že jste vlastně odpověděli špatně, takže takový jsou mý pocity k tomu testu. Jinak co se týče všechno okolo toho testu, tak já jsem spal u jedný známý, takže jsem to měl potom na ty testy vlastně jenom asi čtvrt hoďky nebo půl hoďky. Každopádně zrovna ten Hradec byl vtipný, protože já jsem si blbec zapomněl kalkulačku doma, tak jsem potom jel do Teska v 6 ráno si koupit kalkulačku. A idiot, jsem si zapomněl kalkulačku, tak jsem si ji teď musel jít koupit do Teska. Bože můj, já jsem takovej idiot. A musím říct, že toho nelituju, rozhodně se hodila k výpočtům z fyziky a z chemie. Asi bych jinak úplně pohořel. Po testu jsem pak akorát spěchal do Prahy, protože jsem další den psal přijímačky na první lékařskou. Já jsem se nejdřív rozhodoval, jestli vůbec mám jít na ty přijímačky do Hradce nebo ne, ale hodně lidí, co se taky rozhodovalo, tak mi řekli, že to berou jako takovej trénink a že to je dobrý tam jít, tak jsem tam taky takhle šel, jenom narychlo si zkusit test. Tak já doufám, že vám tohleto video pomohlo. Já jsem si ho minimálně strašně moc užil, protože tady v Normandii je super klídek.
točit tu videa je úplná slast, takže doufám, že jste si ho užili tak jako já, aspoň. A mějte se, hodně štěstí, jestli děláte přijímačky, učte se pořádně a na viděnou.